tak je to úplně všude mi přijde, jo. A to je úplně šílené, jako člověk si říká, jo, tak komu mám věřit, jako jo, jako kde je ta pravda? Ahojky, ahojky, tak příprava na kemp byla úspěšně zahájena, dneska jsem tady byla podruhé, předtím jsem tady byla hodinku a půl, dneska dvě hodinky a půl, hezky jsem si to tak rozkouskovala, ať se úplně nezničím, no takže v celou dobu jsem poslouchala hudbu, takže teď úplně si užívám to ticho, ale ochladilo se i pěkná kosa, takže jsem měla ještě mikinu, všecko. Ale tak při práci se člověk zahřeje. No, takže už se nám to blíží, je to neuvěřitelné, jak rychle to uteklo. Teďko ta zima a to nechápu, nechápu. Takže mazec za chvíli, je to tady. No, když jsem tu byla minule, tak vlastně v neděli poprvé, tak to bylo i lidi, cyklisti, rybáři už. A někdo už tu je i s karavanem, že frčí to, frčí to. Brděla jsem úplně vyřízená, to mám asi určitě zase to. Jako fakt se ochladilo, ale to bylo jako bylo to v předpovědi, že tento týden teda jako bude nějak jako dokonce únorové počasí. No a hlavně ten vítr, no úplně takový ledový větr. A tam to docela profoukává, takže jsem se fakt oblíkla, ale dobrý no. Už si říkám dneska, už je to, že toho mám plné necky. No, takže stačí a mám teďko na to ještě tak jako, mám prostor, no, mám ještě prostor, já nevím, jestli do neděle, no nevím, já jsem v plánu tam jít dneska, zítra, lepší, jako poprosili mě na brigádě, jestli bych nemohla zítra přijít, takže jsem si to prohodila, ale jako říkala jsem si, že možná, že se tady zítra taky stavím, aspoň třeba jenom na hodinku, ale zase prostě aspoň s něčím trošku pohnu. Ať to jako si to rozkouskuju, jo, v neděli jsem právě umyla okna, poumetala jsem všechny pavučiny, no, takže dneska jsem tak dělala takovou jakože všeho chuť, no a tak, ale už jsem unavená. No, teďko moc nevydávám videa, možná, že tady tohle to vydám prostě dneska, abyste to měli zase takové jakože fakt čerstvé, úplně aktuální video. Protože teďko jsem taková, nevím, mám takové prostě blbé období, řeším toho forista, budu měnit prostě, bude se mi na něho dívat jiný lékař, jiný jako veterinář, takže ho musím objednat a řešili jsme Kevina, Kevinek měl nějaké problémy zdravotní, takže teďko dva dny byl u sestry, protože měla volno. Už by to teda, jako díky bohu, už je to prý údajně jakože v pořádku. Takže snad jo, takže teď budu volat, jestli si ho mám vyzvednout, nebo jestli mi ho přiveze, protože zase ona od zítra jde do práce. No, takže jako furt něco. Nebojte, já jsem zdravá. Akorát to, no, je to takové, nevím, takové prostě divné období, kdy, nevím, jako přemýšlím zase nad spoustou věcma a jsem taková nějaká jako přešla a už jako cítím, začínám hodně cítit, že fakt potřebuji dovolenou, jako vypnout, mít prostě, nejde jenom o to fakt někde jako jet nebo tak, ale o takové to prostě na chvíli vypadnout z domu a nemuset nic řešit, prostě furt někde lítat, furt něco řešit, na chvíli si vzít takový ten odstup, jo, a prostě si odfrknout a tak, no, nemám žádné plány, ale čím dál více ujišťuji v tom, že fakt musím prostě jako odejít někde vypadnout, prostě nejradši vzít ten baťoch a někam se to, no. Tak uvidíme, jsem sama zvědavá a ještě vám budu vydávat z Temu nákup, právě co jsem si tam koupila pár věcí, takže ještě jsem to ani pořádně netestovala.
No, co právě na takovou tu túru někde, nebo takhle, nějaké prostě pomůcky, takže uvidíme. No, a i když teda jsem tady nějakou paní pohoršila mým nákupem v Temu, samozřejmě, ale tak, co už, no, bohužel. Tak to je, jak to je, a jsem taková, jako ne z toho, jo, prostě tak celkově, no. Mám takové, jako takové, prostě takové, jako divné období. Každý nemůže být furt jako happy, jak dva grepy, co si budem říkat. No, zajdu teďko ještě s odpadem mám v kufru, jdu teď zavolat té sestře a ještě se vám, když tak jako tak na rychlovku přihlásím. A dneska bych konečně to video aspoň nějaké vydala. Mám tam právě poslední video, i proto jsem se asi zasekla, kdy jsem se prostě dívala, co to tam mám, jako co jsem to točila, a byla jsem tak, taková, jako prostě z toho nevím, jako zase v takovém rozpoložení blbém, jo, tak je to i jeden z důvodů, proč jsem se neposunula, že zase jsem se zasekla, jestli mám to smazat, nebo to mám vydat, nebo nevím. Prostě mám to tak někdy, jo. Jsem extrémně sebekritická a prostě bojuju s určitýma věcma sama ze sebou a i tohle, že takhle jakoby se jako publikuju, jakoby, že prostě to dávám veřejně, tak i to je prostě pro mě nějaká, jako, jak to říct, no, škola života, abych se prostě, jako, nevím, abych to teďko, no, jsem unavená na to, abych to tady vysvětlovala, jsem prostě unavená, takže budu končit, jdu si vyřídit, co si musím vyřídit s odpadem a konečně domů, anebo pro Kevina, nebo nevím, takže jdu na to. No, tak sestra mi to nebere, ale co jsem vám chtěla ukázat, jo. Tak tady jako, to je to občerstvení, tady tahle jako bouda. No a tam zatím ten bílý domek, to je prostě, jo, to jsou ty sprchy, záchody, jo, jako pro ty obyvatele tady kempu. Samozřejmě tady na té zelené ploše mývají stany rozdělané, tady dole taky třeba někdy karavany a nebo také různě něco. No a teďko novinka, že tady normálně, jo, jako postavili za ty záchody karavan, jo, to tady vůbec nebylo. A teď oni tam vlastně, ti chlapi, staví tam tu terasu, no jako vypadá to tam super, no tak asi jsem jim tam strašila, se dívali, co se tam děje na záchode. No, ale já jsem je vůbec neposlouchala, oni tam řezali pílema a tak, ale jsem měla ty sluchátka a poslouchala jsem si hudbu. No, takže chlapi tam makají a normálně, jak jsem přišla, tak tam nic nebylo, jo, a oni tam udělali takovou terasu za tu dobu, jo, co jsem tady za ty 2,5 hodiny, no, takže machři a já teda jedu s tím odpadem, no a snažím se dovolat se, kde nebere to. Protože já se dívám na cestu, samozřejmě. Je zátoka. Tady je ten krásný dům. Dukla. Kohout mě zeřval. Říkám, co po mně hulákáš? On je tak srandovní. To není pravda ani. Přijde mi, že je čím dál větší. Čau, ty pípky. Takže Peňa a pípky vás zdraví. Kde máte ještě taká poza na fotku, krásné to máte, no, zátiší, nádhera, on je tak srandovní.
A on se tak prsí, on tak vždycky jako stojí a úplně normálně jako se, a je tam i druhá hnědka, takže jsou všecky pipušky, no jo, sranda s váma. Tak, Jackča vás zdraví. Taká je to protivka. Nechej. No. Zase to jsou lumpy. Zlobí toho kocoura, ne? Kohouta. Zlobí kohouta. Tady je Foristek, Jaminka. Jamie, ty jsi ale nějaká špinavá od něčeho. Ještě. Takže holčičky jsou tady. No, ale už neprší, no, už se to tak trošičku vybralo. Tak uvidíme. No jinak já jsem vyslechla výzvu Katky z Irska a nakoupila jsem si všechny knížky. Někde vám to taky myslím, že ukazuju, ještě jsem to nesestříhala, ale prostě kdo sledujete Katku z Irska, tak a hlavně i na Instagramu, tak... Vlastně čte teďko hodně takovou válečnou tematiku a já jsem teda se přihlásila do její výzvy a čtu to taky, ona teda už to má přečtené, já absolutně nestíhám a hlavně já jsem to nechtěla číst úplně na noc, protože je to přece jenom těžké téma. No, ale včera teda jsem to na noc už četla, protože fakt jsem se začetla, no ale pořád, jak vidíte, mi zbývá ještě půlka knihy. No a teď mě docela bolí hlava, takže nevím, jestli dneska budu číst. Ale ráda bych, ale opravdu jsou tam takové okamžiky, kdy jako je to mazec, udělám pak když tak něco o knihách, které jsem četla, jak jsem už jako někde říkala, nevím, jestli to už viděli, to je jedno. No takže snažím se teďko hodně číst, čtu si ještě i další knížku, kterou jsem četla ještě předtím, jo. Já mám ráda sérii Stmívání, já se za to jako nestydím, jo, prostě to tam pořád je a hlavně ty knížky se mi tak líbí, jak jsou napsané, nemůžu si pomoct. Takže já to čtu ráda a mám ráda i ty filmy, prostě mě to nepustilo, je to taková srdcovka a taková oddechovka. Ale není to taková ta oddechovka typu, jak já vždycky říkám, jo, že to je prostě takové, nevím, jo, je to ta srdcovka, jako prostě srdcovka to je, no nebudu se za toto. No takže jako teď čtu, ale protože jsem úplně vřízená, tak teď si jdu udělat něco k jídlu. No a rada bych vám teda vydala nejradši tady toto video, tak nevím, jestli to bude takové kraťoučké, nevím, ale aby něco jako vyšlo, no a musím se pak pojít, co já tam všecko tak jako mám. Mám to teďko takové docela nabíte ten program, ale určitě bych chtěla zase trošičku vydávat pravidelněji, no, ale nic neslibuju, takže pokud máte odběr, dejte si zvoneček, ať vám přijde upozornění, protože se mnou je to takové, tady jako po mě skačou psi, tak já jsem z toho nervózní, protože se chcou se mnou tady vítat. Ano, Forisku, vydrž. No, ale nic, já se jdu teďko najíst, protože mám úplně hlad. Takže přátelé, já jsem si oddechla, tady vidíte, to mám všecko natočené, materiál na videa a je toho mnohem víc, no dívejte se, jo, to všecko jsou jako natočené záběry, no ale jako vůbec se do toho jako nějak nemám a natačila jsem i videa vlastně o pejscích, jako proč mám tolik pejsků, jak jsme k ním přišli, normálně jsem to natočila na tři části, ale taky prostě si vůbec jako nejsem tím, jestli, jako jistá tím, jestli mám odvahu to vydat, jo, protože je to takové jako, jako to si nemůžu vzpomenout na to slovo, jo, jakože nechoulostivé téma, ale prostě jakoby, dneska je všechno choulostivé téma. Dneska by se člověk bál prostě pomalu cokoliv říct, ale jsou takové ty věci, že jo, které prostě vyvolávají velice jakoby velké vášně u určitých lidí, jo. A člověk si prostě jenom říká pro Boha, dobře, jo, jako nechte žít. Ale jako víte, jak to je. No jsem taková prostě... Jsem taková, teď tady slyšíte pejsky, jo, jak tady jako capkají a hrajou si, protože prostě Kevin je s Bernardem, už konečně se setkali, jo, Kevča je na dietě, teďko se napapalí, byla jsem s Berim a s Foristkem teďko v lese, na chvilku trošku toto, Kevina radši ještě ne, aby něco jako nepojedl.
No, ale teď nevím, co jsem chtěla říct. No, zase jsem si tady přetrhla nit. No, jsem taková zdrblá, to jsem asi říká, no. Jsem taková nějaká jako zdrblá a potřebovala bych prostě takovou nějakou, nevím, nějak prostě obnovu. Potřebovala bych restart, jo. Potřebovala bych se restartovat, asi tak bych to řekla. No, ale jako ještě teďko není vhodná doba, no. Připravím si ten kemp, jo, na to se těším, až to budu mít hotové. No, ještě zítra budu nakonec muset taky jet ještě na veterinu, jsem teda zjistila. Takže jako se netěším, protože tam zase budu čekat jako dlouho, tam je taková dlouhá čekačka. Takže vůbec nevím, jestli mi zítra vyjde, jak jsem chtěla zajet ještě prostě do toho kempu. Že bych tam aspoň třeba, aspoň na hodinku, že bych aspoň si trošku odlehčila a pozítří, kdy už jakoby tam půjdu v podstatě finišovat, tak bych to měla, jako mám ještě čas, jo, můžu, ale zase potom už zase budu mít i směnu jako v práci, dvě směny po sobě, jo, a už úplně jako nemám kdy vyložení, jo, nebo takhle radši dřív. Tak uvidím, no, ale jako dneska jsem si myslím, že udělala dost a jako případně prostě si to v průběhu ještě nějak dodělám, už jako v průběhu toho samozřejmě teďko hnedko tam nebude určitě takový nával a tak, jo, takže to bude v pohodě, no, ale já jsem takový jako v tomhle s tom, že bych to chtěla mít hnedka, prostě super. Ono, problém je i to, že tam ještě pořád jsou i věci, jakoby z těch karavanů, jakoby lednice, nějaký třeba, jo, lavice a tak zvenku, tak se to tam na zimu prostě natahá a teď mi to tam i jakoby zavází, jo, nevím, kdy se to úplně vyklidí, no, takže uvidíme, no, tak je to taky takové komplikované. Takže teď je to takový, taková ta příprava, no a už jako ty to tak uteklo, já jsem super hotová, nechápu, absolutně nechápu, že ta zima tak utekla. Nestihla jsem vůbec to, co jsem chtěla, chtěla bych doma prostě, jsem chtěla prostě doma třídit věci, dělat pořádek, prostě vyhazovat, dávat na Vinted, jo, a darovat a prostě jako to tak nějak rozstřídit do takových kategorií, jo, a... A vůbec jsem se k tomu jako zatím nedostala, no, takže jako nevím, co mám dělat dřív. Do toho začíná samozřejmě už sezona, ale já v zahradě, já tam chci prostě vyrušit ty zahony letos absolutně. Nebudu absolutně nic dělat jako navíc, prostě budu kosit trávu nějak udržovat, ale jako nechce se mi ani investovat už prostě takhle do zahradních jako nějakých rostlin, stev a tak. No, to jsem vám ještě chtěla říct, jo, ty stromy, co jsem si kupovala jako vánoční, si mě sledujete. Já jsem si koupila dva vánoční stromky, já si vždycky kupuju v tom valu, jo. To vám ještě pak v zahradě, já jsem vám to taky, myslím, že někde ukazovala, že ty stromky jako vůbec nechcou růst, jo. To taky chcípák, je prostě takový divný, vůbec neroste, jo, je takový jako prostě na prd. No a teď jsem měla nádhernou jedli vlastně z Hornbachu a pak jsem měla ještě z Teska, takový jakoby smrček píchlavý. Jo. Tak ještě dejme tomu ten smrček, už když jsem si ho kupovala, tak to byl takový chudáček poslední, kterého pravděpodobně nikdo nechtěl, jo. Takže ten asi už byl jasný hnedka, jo, i když jako jsem se fakt jako doufala, že přesně přežije. No, ale jako v tom Hornbachu ta jako krásná jedle, tak ona taky prostě jako mi chcípla, jo. A já jsem to normálně, já jsem to prostě z toho vyndala, že jo, teď jsem jako prostě to, tu hlínu z toho zesypala, jo, jako z těch kořenů a tam v podstatě ty kořeny žádné nebyly. Ono to bylo normálně úplně osekané až skoro na dřeň, takže ten strom v podstatě jako opravdu, to jsou takový, já fakt nevím, jestli jsem fakt blbá, a ty stromy mají sloužit vyloženě jenom jakoby na ten účel Vánoc a pak to vyhodit, ale já jsem jako žila v domnění naivním, že přece jako dám za to ty peníze, aby ten strom jako jsem ho pak zasadila, jako jo, já prostě jsem tam měla tu myšlenku, že se pak zasadím do zahrady strom, jo, ale fakt jak říkám, jo, prostě ty stromy opravdu jako tam neměly vůbec žádné kořeny v podstatě. Ony byly úplně ty kořeny ořezané a prostě strčené to do malého květináče. Jestli nemůžu pomoct, jo, to fakt nebylo, že by to v tom vyrůstalo, v tom květináči, jo, že by to bylo prostě, chápete, jak se to krásně rozkoření, jo, vůbec. Takže se říká, fakt to jsou takové jako ludry, opravdu, že prostě mě to fakt bolelo, prostě jsem ty stromy musela zlikvidovat. Jo, myslela jsem si, tu hlavně ta jedle mě bolela, protože to jsem fakt jsem z toho měla obrovskou radost, že budu mít takovou krásnou jedli v zahradě, no a prdlačku, jo. Takže opravdu jako
si asi koupím umělý vánoční strom, nebo já nevím, jo. Je to zas umělé, ale prostě nějaký krásný, který budu mít prostě na dalších 15-20 let třeba, nebo já nevím, a nebo já nevím, já jsem z toho už tak otrávená, jak všecko je fakt tak jako naprd, jako nevím, no, jsem taková prostě všechno mi štve strašně a potřebuju se od toho jako dokázat jako odprostit zase, jo, že jsem taková plná všeho prostě ve všech jako směrech, jako úplně všude, jo, jako v práci, jako v osobním životě, nějakém, já nevím, jako společenském nebo životě, nebo já nevím, s lidma, no prostě všechno jsem úplně vyčerpaná, jsem vyčerpaná. Takže to je takové sebelítostivé video. Doufám, že to bude lepší, prostě se snažím fakt nějak, teď jsem se dělala opět zase na Katku z Jirska videa, teď jsem si fakt dala několik videí, tak mě tak inspirovala i s tím uklidem a s cyklistikou, že jezdí na kole, tak si říkám, kurník, já si musím fakt to kolo, tento týden dělám ten kemp a to příštího týdne prostě fakticky jako v té práci už polevuju, jako co jsem si dávala směny navíc a tak, tak už nedávám, jo, už fakt polevuju a chci prostě radši fakt si nějak vymyslet, že třeba já nevím, začnu úplně třeba zlehka, že bych jen jednou týdně fakt si zadala, že se půjdu projet na tom kole, že si fakt to kolo nafoukám, jo, promažu, všechno připravím po zimě a že začnu jezdit na tom kole nebo něco, jo, abych jako se trošku jako schopila, jo, protože fakticky, no, jako teď se snažím tu stravu držet nějak, jo, to se snažím. Jo, nejpíšte mi, že to je tím, jestli držím diety, nedržím diety, že prostě je to tím, že jsem náladová, tak ne, už to bylo předtím, jo, než jsem začala prostě dietovat a to, že jsem se prostě i cítila jakoby špatně, jakoby ve svém těle, nebo i v tomhle směru, jo, že takové, že už jsem tolikrát jako selhala a tak, tak to mě ještě hůř by bylo, jo, ještě víc mi to právě přidávalo, takže v tomhle směru se teď cítím právě naopak dobře, jo, a aspoň v tomhle tom teda, jako to jsem si fakt řekla, že to je pro mě jako priorita a samozřejmě i ten pohyb je důležitý, jo, že bych tam trošku jako přidala, no, takže uvidíme, no, tak snad mi to vyjde, no, zase jsem se rozkecala, takže to půjdu rychle tady přetáhnout, já vám hrozně moc děkuju, že i když teď jsem fakt nevydávala jako videa, jen několik dní, nic nebylo, tak mi pořád přibývají odběratele, takže já moc děkuju. Moc si toho vážím a moc děkuji i za každý komentář, třeba jenom smajlík, že mi pošlete, tak mě to potěší, že si dáte tu práci, mi tam jako něco poslat. Mám z toho radost, ještě někteří tam fakt ty smajlíky dávají, jo, ty pejsky, jo, a všechno takové tematicky, takže to je takové hrozně milé, děkuji za to. Děkuji i za to, že někdo mi fakt napíše, jo, jako... že mi třeba odpoví na moje otázky, nebo že mi napíše třeba vlastní nějaké zkušenosti a tak, tak to z toho mám obrovskou radost. A tak, no, takže nechci, aby to bylo takové, že jsem se na to vyprdla, chtěla jsem se přihlásit, jsem tady, žiju, ale nechci se úplně zase do toho nutit. Teď je to takové náročnější, ale jako věřím, že zase to trošku poleví a bude to lepší, no, takže tak, no. Takže teďko kempík. A trošku polevit v práci, strava, teď tam přidat ten pohyb, trošku by to chtělo nějaké, jakože nějaké koníčky, nějaké zájmy, trošku jako na sebe, protože úplně cítím, že to potřebuju. No. A ještě teď snad se nějak vyřeší i to s těmi pejsky, protože to je pro mě úplně ta nejhorší jako psychická zátěž, jako když mám nemocné jako psy, jo, to mě, že to ze mě fakt teďko těch několik dní tak vysálo tolik energie, a do toho ještě furt prostě, jo, se řeší ten forest. A ještě to budu muset asi řešit, jo, takže zase na to tak jako psychicky jako připravuju. On takhle jakoby není, že by mu něco bylo, ale prostě něco mu je jako s tím pelicháním a tohle, no. A teď jako mi tak přišlo, že ta doktorka moje to chce řešit úplně tak jako blbě. Třeba o tom někdy promluvím, jo. Takže jsem z toho zase byla úplně taková jako... vystresovaná, nakonec jsem to teda konzultovala s jiným lékařem, protože jsem o víkendu řešila prostě toho Kevina a ten mi řekl, že to je úplný nesmysl, že je to třeba řešit úplně jinak, jo, a to je takové to, že každý prostě vám jako říká něco jiného, jo, to mě úplně vyčerpává strašně moc, jo, když jako ty informace přicházejí z každé strany, úplně jiné informace, jo, a každý říká něco jiného a
A tak je to úplně všude, mi přijde, jo. A to je úplně šílené, jako člověk si říká, jo, tak komu mám věřit, jako jo, jako kde je ta pravda. Takže jako opravdu asi dát jít na nějaký ten svůj vnitřní jako instinkt nebo co, že prostě jsem fakt cítila, že to je špatně. Takže teď zase budeme zkoušet něco jiného, jo. Ale samozřejmě jako v tomto směru jako jsou to šílené výdaje, jo, co si budeme říkat. Ale hlavně to jsou teda šílené nervy, teda aspoň pro mě to jsou fakt jako šílené nervy, no, takže jsem z toho, i z toho jsem hlavně taková jako vyčerpaná, no. Ale tak jako doufám, že to bude dobrý, jsem ráda, že ten Kevin teď je dobrý, no, takže klepu na dřevo a snad to bude lepší, takže já už se nevykecávám, moc tady tlachám, takže jsem se tak chtěla přihlásit, zdravím vás, doufám, že si užíváte krásné jaro, až teda teďko na nynější dny, které jsou teda zase chladnější, no ale věřím, že zase potom to půjde jako nahoru a bude úplně nádherně, jako ta zeleň a ten vzduch a všechno je to úplně super, takže to mám radost. Takže vás zdravím, moc vám děkuji za podporu a loučím se s vámi u dalšího videa. Pa, pa.